Ještě u Kopané zůstaneme, ale přestěhujeme se do vedlejšího okresu Blansko. Okresní přebor Blansko bude v neděli 5. dubna zahájen utkáními druhého kola jarní části. Takže ASK Lipůvka vykročí do jarních bojů s týmem Letovic v 15:30 odpoledne na stadionu ASK Lipůvka v neděli 5. dubna v 15:30. Při té příležitosti si tedy krátce připomeňme, jak se týmu dařilo na podzim a jak si před jarem tedy stojí. V prvním jarním kole vyhrál v Doubravici nad Svitavou 1-4. Ve druhém kole porazil doma Vavřinec 6-3. Ve třetím kole v Letovicích vyhrál 0-4. Ve čtvrtém kole vyhrál ve Sloupu u Macochy 1-2. V pátém kole doma porazil Jedovnici 3-1. V šestém kole vyhrál ve Vilémovicích 0-3. V sedmém kole ztratil první body před naší kamerou, se Šošůvkou ASK Lipůvka remizoval 2-2. V osmém kole útlum pokračoval v Olomoučanech, kde prohráli 3-0. V devátém kole doma rozdrtili rezervu Kunštátu 9-0. V desátém kole vyhráli v Rudici Vysoko 1-5. V jedenáctém kole doma poprvé prohráli s Olešnicí 2-3. Ve dvanáctém kole remizovali v Kořenci 2-2. V posledním podzimním kole ve třináctém doma prohráli s Vysočanami 1-2. V posledním podzimním utkání, které se předehrávalo pro jarní část soutěže, doma porazili Doubravici nad Svitavou 5-1. Tým ASK Lipůvka tedy skončil po podzimu na 4. místě v okresním přeboru Blansko s 29 body a skóre 48-20. Tabulku vedou Vilémovice s 33 body, druhá Jedovnice a třetí Vysočany mají oba 31 bodů, takže to signalizuje, že se z ASK Lipůvka na případný postup musí počítat. Na podzim jsme položili otázky tohoto směru, zda by využili případnou první příčku k postupu do krajských soutěží a bylo nám odpovězeno kladně, takže je i o co hrát. Nejlepším střelcem okresního přeboru je Lukáš Sehnal z Rudice se 16 brankami. Nejlepšími střelci ASK jsou na 8. místě Michal Macko a Radek Sedláček, když oba střelili po 10 brankách. Ostrou přípravu na jaro zahájili 22. února utkáním na umělé trávě v Brně Bohunicích s účastníkem okresního přeboru Brno Venkov, který přezímoval na 4. místě z FK Ořechov. Utkání vyhráli 3-1 po poločase 2-0. Branky dali za Lipůvku Jabůrek, Pospíšil a Macko. Ve druhém utkání nastoupili na umělé trávě VUT v Králově Poli. Soupeřem jim byl vedoucí tým městského přeboru Brno, Lokomotiva Horní Heršpice. Lokomotiva po podzimu soutěž vede s náskokem 10 bodů na druhé Obřany. Prohráli jen jednou a jednou na podzim remizovali při dvou předehrávaných utkáních pro jarní část, což signalizuje jejich kvalitu a odráží se v tom i kvalita přípravy ASK. Opět vyhráli, tentokrát 5-3 po poločase 3-1. Branky dali Sedláček, Lukáš Zkoumal, Jabůrek a dvě dal Macko. Ve třetím přípravném utkání hráli 8. března stejně Černá Hora, která hraje první B třídu, kde je ve skupině C na 5. místě. ASK Lipůvka s nimi prohrál 3-6 po poločase 3-3. Druhý poločas se jim nepovedl, zatímco v prvním hráči plně uspokojili realizační tým klubu. Branky ASK dali Skovajsa, Macko a Sedláček. V posledním utkání přípravy nastoupili 22. března proti FC Čebín, se kterým remizovali 1-1 po poločase 1-0. Branku dal Sedláček. V přípravě ASK Lipůvka nastupovalo s hráči Brichta, Hájek, Jabůrek, Kotásek, Kristín, Mánek, Macko, Meitner, Mitvalský, Polínek, Ondřej, Jakub a Jan, Pospíšilovi, Hráček,
Richter, Sedláček, Lukáš Zkoumal, Skovajsa, Ševčík a Zach. To je ze sportu všechno. Pěkný den.